tyjo, lidičky, naštěstí jsem utekl z té jeskyně a už tady druhý den se tady schovám pod tou postelí a doufám, že upírka mě nenajde. No a jelikož jsem se tady tak strašně nudil, tak jsem tady stáhl jednu takovou zajímavou aplikaci, je to tady takový kocour a chci, aby on vám tady něco řekl, takže poslouchejte teďkonc. Čau čau. Čau čau. Čau. A lidi, zanechte like, pokud máte radí kočky. Jo, máme tady takovýho kocourka, takže pokud se budeme bát, tak můžeme s ním takhle pokecat. Já tě slyším, tak se tu bavíš se svýma imaginárníma kamarádama. Sakra, je tady opět upírka. No, na balkoně taky ne, takhle jsi zmizel, bože. Ticho, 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 ticho. Jak to, že tu nikdy nejsi, já jsem tě slyšela, já nejsem tupá. Tak, co tady sakra děláš jako? Já to tady už dva hledám. Sakra, já jsem tady jenom hledal pavouky, my totiž máme úplně pavouky doma, tak jsem je tady, no dva dny jsem je tady hledal upírko, sakra, jak jsi mě vůbec našel, já jsem se, že, no to je jedno. Asi jsem slyšela, jak se tady zase bavíš se svýma imaginárníma kamarádama. No, ale oni jsou doopravdu, dokonce i ten kecací kocourek na to uvěřil, tyjo, Ale ty nemáš žádné kamarády, možná toho kecasího kamaráda, nebo jak jsi to říkal. No, já jsem tady stáhl aplikaci, aspoň někdo tady se mnou se baví. No tak jdeme aspoň do té kývky, jako. Musíme jít do té kývky, potřebujeme... A tam byl Herobrine. Pírko, tam byl Herobrine, já tam nejdu. Zajímá mě, že tam je nějaký Herobrine, toho zabijem prostě. Dívej se, půjdeme tady ven. No dobrý lodičky, tak. Nějakého kocourka. Je kocourek tady. A jo, ty vlastně nemáš maso. Tak jsme nic nevařili, upírko, tak odkud máme maso, jak ho tady ochočíme. No, tak tady máš, já mám takový jídlo. No nic, jo, takže já jsem zkoušel jsem se tady schovat, ale stejně upírka mě tady našla, takže budeme moci... No, budeme muset vyřešit tady tu zahradu s tou vesnici a vlastně vrátit tu vesnici upírům. No dobře, upírko, tak aspoň máš plánek. Ale máš vůbec nějakou zbraň? Já nemám žádnou zbraň, já vůbec netuším, jak budeme teď zabít toho Herobrina. No, jo, tak děkuju. Ale to je úplně roztrhaný, proč mi nedáš dia, upírko, že já jsem chtěl něco diamantového třeba. No dobrý, tak furt lepší než nic a máš teda plánek zabít toho Herobrina, já jsem... Hele, upírko, já mám nápad, jak ho zabít. Upírko, No. Budeme se schovat pod postelí a nikdo nás nenajde. No, jasně, haha, to si jenom myslíš. Tady se jdi zeptat Bary, protože ta tady nebyla, tak jako mě by zajímalo, co tu dělá. Baro, co se stalo, tyjo? Tam ti zbabělci utíkají pryč, to jako vesnice budou branit jenom holky? Hele, upírko, tady nějaký kluci, co by měli branit vesnice, chtějí utíct pryč, vidíš, oni už tam přechystali nějaký lodičky, musíme to s nima vyřešit. Tak je ti zabít! Hej kluci, to si jako děláte srandu, to jako vesnice budou branit holky a vy takhle půjdete pryč, takže jestli se bojíte, tak já vás tady sám... Hej, koukejte, ten kocourek nám pomáhá, ten kocour na ně útočí. Cože, to je bojový kocourek. Musíme ho tady nějak pojmenovat. Hele lidičky, mám takový nápad, napište mi do komentářů, jak byste chtěli pojmenovat tady toho bojového kocourka, co nám tady pomáhá v PVPčku, napište nějaký jméno a pokud se mi zalíbí, tak nám dám srdíčko a třeba ho fakt tamhle takhle pojmenujeme. No, upírko, ale tu vesnici nemůžeme obránit jenom samotný, potřebujeme nějaký posily. Sakra, podívej se, kolik tam přibylo dalších příšer, teď tam už nejsou jen ty kostlivci, teď tam jsou ještě i čertice s lukama. Sakra, tak to bude velká bitva, potřebujeme tady nějakou posilu, máme tady... Hej, počkej, co tady dělají další? To jsou moje kamarádky, jsem si je tu pozvala. Takže jako je musíš zaplatit, no, zaplatí aspoň. Ty krásou, jedinci, podívejte, jen tady máme takové ty obyčejné holky z vesnice a teď najednou takové... Ježiši, no, oni mají... kamarádky. Oni mají úplně magické zbraně, teď jsou oni úplně OP, ty krásou, lidi. Koho máme vzít? Jabka, aspoň? Jabka, jo, počkat, ale... Cože? To stojí krev? O, no, oni nechtějí jabka. Myslíš, to upíři. Neboj se, bude to chvilku trvat. Ale já už žádnou krev nemám, ty jsi celou vypila, teď já za chvíličku umřu, upírko. No jo, bude, no tak jako jakou krev bych jí měla dát než tvojí. Ježiši, teď já už mám málo. No dobrý, za jabka můžeme aspoň tady vzít tady tu. A sakra. Jo, dejme aspoň tu krev, ach jo, děčka, vidíte, to je moje krev. A budeme moci tady vybrat nějakou upírku, která nám bude pomáhat, jo. Hele, já mám pocit, že tady ta s tím supermečem bude určitě dobrá, tak ji tady zkusíme nějak vzít. Ty kráso, ale vypadá, že teď z toho vesnice opravdu obraníme, protože ty upíři mají naprosto mega zbraně. Se podívejte na tyhle obyčejné holky, mají jenom tady nějaké luky, nějaké obyčejné meče a tyhle jsou A proč upíři jsou tak dobří, tyjo? Protože jsou to upíři. Co jiného? Tady tu. Hele, no tak vypadá, upírko, že teď máme celkem pěknou armádu a můžeme se vydat teda do té kejvky a osvobodit tady tu vesnici. Tak co, jste připraveni, upíře? Jdeme na to. No tak dělej, nebo tě znova říznou. No už se nemusím bát, jen se podívejte, kolik tady máme upíru, a mám takový pocit, že teď ty příšery se nás bez tak leknou, jo. No pojďte sem, mám tady za sebou tolik upíru, a? Tak, tady máme čertičky s lukem, no pojďte sem, holky, jako... Hele, můj bojový kocour točí, pojď sem. Vidíš to? Ten kocour tady zabíjí, nice, kocour, pojď, utoč na ně. Sakra, ne, já už, mám malou hápek, jo. Tak, pomožte mi. Tak, ještě tady máme nějakou další čertici, slyším ji? Tak už tady žádnou asi nemáme. Jo, je super, my jsme tady ubranili vesnici, no, ale mám takový pocit, že ty... Já jsem to všechno vyzabíjela, že jo, ale... ještě tady... Ne, tak to byl ten kocour bez tak. Dívej tak, se, dobrý. Do jednoho je tak, dole. Holky už utočej. Švih do druhého je dole. Jo, ale... Vidíš, všechno jsem to tady vyzabíjela, já jak nevím, co si o sobě myslíš. Ten kocourek taky, ten byl, on je sice malý, ale moc dobře pomáhá v tom PVPčku, tyjo. Hele, s takovou armádou můžeme porazit cokoliv, já myslím, že ta příšera, co se skrývá v té cavese, by se nás měla teďkon zbát, jo. No, pojďme tam opatrně, protože... Dělej, potřebuju svoji vesnici zpátky, šup. Tyjo, jdeme tam, že jo, tak ticho. Tak, jdeme tam pomalejšku, ticho. Hele, ticho, koukej, tam je kocour. Tam je Talking Tom. Cože? Aha, co to je? Ten kocour, co tady mám, počkej, ticho, slyšíš to? Ten, cože, slyšeli jste to? Normálně ta aplikace jen tak sama od sebe mluví, když jsem nic neříkal a jen tak ten kocour mi tady řekl, že mě zabije. What the fuck? Tak pojďme domů, já za to nejsem trestaná, protože už chci zabít dlouho. Hele, upírko, já bych se nedělal srandu, když ten kocour dokáže přivolat celou pekelnou armádu, tak jako já bych tady na to docela dával pozor, tyjo. Sice máme tady nějaké upírky a tu naši armádu z vesnice, ale to víš, to je... Koukej na ty lepky, on tady zabil celkem hodně lidí a... No, upírko, ale půjdeš první. Já se lepek nebojím. Upírko. Ne, já první nejdu, upírko, dáme dopředu, šup. Holky mají přednost. No, jdi do první. Dobře, tak kluci, no, dobře, ale schovej ten meč, prosím. Fuhat, jo, tak jdeme dál a... Hele, koukej, tady jsou nějaký vrtulničky, upírko, a co s tím? S tím asi budeš rád, jak budeš v robu. No, ty upírko, zase ty svoje vtipy, že jo, ještě, že jsi mě tam na šapotu pustili, bych tam seděl klidně ještě 2 dny. No jasně, někdy by si na ten záchod vyjít musel. No já jsem tam už chtěl vyrobit vlastní, no to je jedno. No, hele, krev, on tady někoho zabil. Tak počkej, přidáme tam další od mě, ne? Ne, já už nemám žádnou. Hele, každopádně tady máš krev, tak ji tady zkus třeba vzít, jak ty máš ráda krev, upírko. Hele, máme tady nějakou... Máme tady nějakou místnost nevstupovat. Tak tam jdi, ne? Čup, na tebe. Tady je ten panaček Kidybudy, který ho všichni šikanujou. Počkej, co mi říká? Talking Tom je šikanuje. No vidíš, upírko, ten Talking Tom je největší šikanátor, on tady nás bez tak chce zabít a ještě chodíme sem, já bych radši zůstal doma, ale co už. Ne, šup, prohledejš. Koukej, on tady má... dveře. On tady má nějakou bejsku, upírko, ale jak se tam dostaneme? No, však... Dívej se tady určitě, nebo počkat. On tady ty určitě máš u sebe nějaký klíč, ne? Šup, tak ho najdi. On tady nějaký klíč musel schovávat, jo. Tak se podíváme, jestli je tady něco zajímavého. Tady nic není. Pokud tam nebude klíč, tak ty to zařídíš, jo. Tak, našel jsem tady klíč. Uděláme z tebe beranidlo. Upírko, pojď sem. Já jsem našel jeho deníček. Počkej, co je tam napsaný, lidi? To je opravdu deníček toho Talking Toma. A co on tam píše? Jsem Talking Tom a to je můj příběh. Jelikož mě opustila Talking Angela, tak jsem si rozhodl ovládnout celý svět. Hele, přečti si to, upírko, co si o tom myslíš? Proč jsem zlý, ha? Docela zajímavý, no, tak jakože jen tak jen kvůli toho, že tě opustí holka, není to blbost. No tak se s ním rozešla ta Talking Angela, taková ta kočka, tak on kvůli tomu se zbláznil a proto chce ovládnout tvoji vesnici, upírko. Co kdybychom tu Talking Angelu našli a on by se přestal zlobit. No hele, tady je ten klíč a... Hele, nefunguje. To je nějaký úplně natvrdlý. Jak se tam dostaneme? Však tak, to nejde zbourat, to úplně zocele. Ty máš u sebe kladivo, šroubovák, ne? Teď přece... A, počkej. Každý... sakra, to nejde otevřít, upírko, to je každý moc jasně zamčený. Každý kluk má u sebe mít kladivo a šroubovák. Jak to, že ty to u sebe nemáš? A ty si neříkala, co beru kladivo, ty jsi mi dala jenom ten meč, ale sakra. To bere úplně každý. Koukej se na to. Já mám u sebe tady kladivo a šroubovák. Tak jako... A co kupírko, to se děláš se... Jak to rozběž, teď ti to... než ty, koukej na to. Co? Fakt. Cože? Upírko, teď ti to úplně oceloví, jak jsi to rozbila. Však to nejde zničit jen tak. Ježíš, poticho. Počkej. Tam je ten Tom. Viděl jsi to? Já jsem tam viděl nějakého kocoura, to byl určitě on. Ticho. Musíme zjistit, kam on šel. Hej, jak se plazíš, počkej. Takhle, jo, takhle, budu se plazit. Tak, ty neumíš ani plazit, bože? Ne, umím, jen jsem nechtěl pošpinit obočení. Už tam jdu za tebou. Hele, jak máš ty křídla, to je úplně kavaj. Tak jdeme tam, jdeme tam. Koukni na to, tam nějaký kick the body. Sakra, to je úplně, to bys tak... Dobrý, můj kocour se s ním poradí, můj kocour ho zabije, dobrý. Tak kocoura, díky. Ale jako jo, myslíš... Upírko, sakra. Hej, upírku, myslíš, že se vůbec ho musíme bát, když tady máme u sebe takovou armádu, jo? Ale jako víš co, když on dokázal ovládnout celou vesnici, tak... Tak čekej. Půjdeme semka dál. On tady má hodně hraček. Počkat? Co to je za truhla? Tolik mečů? A upírku, a hádej, kdo má teď nejlepší meč, a? Já. Já taky, že jo? No, na nás upíry tenhle meč nepůsobí. A co tady ten? A co tady ten? Taky ne. Sakra to jo. Tak se upírky jen tak nezbavíme, no dobře, tak aspoň zjistíme, proč ten... Au! Sakra, kdo mě bouknul? Tak. No hele, tak jsme lidi zjistili, že teda tu vesnici ovládnou Talking Tomu, tady totiž vyvolává demony a různé duchy a my jsme zjistili, že to bylo hlavně kvůli tomu, že ho opustila Talking Angela a mám takový pocit, upírku, dokud mu nepomůžeme vrátit tu kočku, tak on se nezastaví, takže musíme zjistit, kam utekla Talking Angela, když ji vrátíme, tak ty budeš mít zpátky tu vesnici. A kde vůbec zmizel ten Tom nebo co to je? No já nevím, on prostě někam zmizel a já ho tady vůbec nevidím.